Takže ahoj všichni, vítám vás u nového videa. Dnes se podíváme na teorie z filmu Coralina a svět za tajnými dveřmi. A my se vrhneme na teorie v dnešním díle. První teorie. Proč říkali Coraline Coraline i přesto, že je několikrát opravila? Existují dvě různé teorie, proč tomu tak je. Coralina je podle všeho dosti neobvyklé jméno, jak už sám film naznačuje. A tak se obyvatelé Růžového paláce dosti často zaměňují s jménem Karolína. Ale je to skutečně tak jednoduché? První potvrzuje, že ano, ale je v tom mnohem více. Podle první teorie se Karolína cítí často nevyslyšena, jako by nikdo nechtěl poslouchat. Nejlépe to vidíme se jejími rozhovory s rodiči. Ukázkový je úplně první rozhovor s její mámou, která během toho, co jí Coralina vypráví její den, pracuje na počítači a pomalu ani nevnímá, co jí její dcera vypráví. Primárně se toho lze však povšimnout právě na okamžicích, kdy ostatní Coralinu oslovují jiným jménem, i přestože je několikrát opravila. Tady ale začíná to zajímavé. Můžete si všimnout, že jediný, kdo ji oslovuje správně, je druhá matka a všechny postavy v jejím vytvořeném světě. Dle všeho si tohoto druhá matka všimla a využívá této šance. Proto ona a všechny postavy, které ona vytvořila, ji oslovují jako Coralinu, aby Coralina měla pocit, že tohle je ten lepší svět, kde ji vlastně lidé chtějí a také poslouchají. A právě, aby druhá matka docílila toho, že se Coralina rozhodne, že v tomto světě bude chtít zůstat a nechá si tedy našít knoflíky místo očí. Druhá teorie je možná o něco temnější. Jak řekl sám kocour, jelikož má druhá matka zvědy úplně všude, musí být opatrní. Podle druhé teorie se nejedná o nepozornost obyvatel Růžového paláce, ale právě o záměr. Podle všeho by totiž zvědi druhé matky neměly slyšet na jméno Karolína. Proto ji tedy obyvatelé Růžového paláce schválně oslovují špatným jménem. Právě proto, aby se o tom druhá matka nedozvěděla. Aby se nedozvěděla o tom, o čem si vlastně povídají a co jí říkají. Tomuhle se mi však nechce věřit. Nevěřím, že by Hubík o něčem takovém věděl a i tak udělal vše, co udělal. O něj mi to přijde opravdu až jako ignorance. Věřila bych to ale zbytku obyvatel Růžového paláce. Proč by jí to ale neřekli na rovinu? Buď to zaprvé vůbec nevěděli, čeho je druhá matka schopná a báli se, že by jim též mohla ublížit, ale zase ji nechtěli Coralinu, aby padla do jejich spáru. Nebo vzhledem k tomu, co druhá matka udělala právě Coralinině rodičům, tak tušili, čeho je schopna a věděli, že v momentě, kdy někdo otevřel tuto bránu, tak už není cesty zpět a jsou všichni v nebezpečí. A tak musí Coralinu zachránit takovým jako úplně nepřímým způsobem, aby sebe samotné nedostali právě do nebezpečí. Nejzajímavější je za mě osobně to, jak to dělal pan Bobinsky, protože je tu otázka, jestli on to také věděl a právě jenom říkal, že to je jako ví ty jeho myšky, nebo jestli to nevěděl a čistě fakt říkal to, co ví ty myšky. Chápete, že on jí vlastně něco chtěl říct, ale tvrdil, že to chtějí říct samotné myšky. Těžko říct, kdo ví. Pojďme se ještě vrátit k nějakým důkazům o tom, že má druhá matka zvědy úplně všude. Ve scéně, kde Coralině kupuje máma oblečení, se Coralině líbí barevné rukavice. Ty ji však matka odmítá koupit. Coralina argumentuje s tím, že druhá matka by jí je koupila. Na to jí její vlastní matka odvětí, že by jí tedy měla kupovat všechno oblečení. V tento moment si můžete za výlohou všimnout ženy, která jakoby Coralinu tak jako bedlivě pozorovala. Coralinu a vlastní Coralininu matku. Někteří se domnívají, že ona je právě jeden ze zvědů a díky ní druhá matka věděla, co má Coralině koupit. Protože hned další noc Coralina dostala od druhé matky nejen ty barevné rukavice, které si Coralina přála, ale právě jeden celý outfit podle toho, co řekla Coralinina matka. A ti tedy kupuje všechno oblečení. Druhá větší teorie. Kluk v modrém. Další teorie se týká obrazu v domě, na kterých se nachází chlapec v modrém, který je i u druhé matky, avšak tam se nachází jako jeho lepší verze. Jako vlastně úplně všechno. Na obraze u Coraline doma pláče nad spadlou zmrzlinou. Na obraze u druhé matky je radostí bez sebe. Kdo to ale je? Na konci filmu, kdy Coralina utíká před druhou matkou, můžeme v tunelu zahlédnout kus chlapcova oblečení. Stejně jako u zbylých mrtvých dušiček.
Tento chlapec však mezi mrtvými dušičkami není. A proč? Někteří se domnívají, že by to mohl být právě Kocour. Kvůli tomu, že ví o obou světech a má stejně modré oči jako chlapec na obrazech. A také protože by to vysvětlovalo Kocourovu snahu Koralině pomoci, aby aspoň ona utekla. Ještě taková malá podteorie. Někdo mluví také o tom, že by se mohlo jednat o syna druhé matky, která ho proměnila v Kocoura, protože jí asi překážel, anebo byl právě dítětem, z kterého nemohla čerpat energii, tudíž jí byl naprosto zbytečný. Proč by ale dítě, které by teda nebylo to její, ale normální dítě, které se pokusá polapit, proč by ho raději proměnila v Kocoura místo toho, aby mu našla knoflíky? To je taková moje teorie, takové dovysvětlení této maličké teorie. Podle mě je to právě kvůli tomu, že aby Beldam, tedy druhá matka, byla schopna z těchto dětí čerpat energii, musí jim našít knoflíky, které ale oni si našít nechají. A podle mě toto dítě dopadlo stejně jako Koralína. Chtělo se dostat pryč, bohužel, ale ne jako Koralína, se mu to bohužel nepovedlo, tudíž přišel o svůj život, ale Beldam z něj nemohla sát energii. A aby ho potrestala, tak se rozhodla, že ho zbaví jeho lidské formy a proměnila ho právě v Kocoura. Ptáte se, proč zrovna v Kocoura, když druhá matka Kocoura neměla ráda? Respektive neměla ráda kočky. Je dost možné, že jí kočky dříve nevadily, ale začaly jí vadit až právě pro tom, co Kocoura proměnila v kočku, v toho Kocoura, a on jí začal dělat problémy. A až ten moment jí až tak neskutečně začaly vadit kočky. Proč se toho Kocoura nezbavila? To je sama o sobě dobrá otázka v celém tom filmu. Tohle by to nejlépe vlastně vysvětlovalo. Nejspíše kvůli tomu, že je to vlastně uvězněné dítě, které jí nedal vlastně svolení k tomu ho ovládnout, tak ona vesměs úplně nemůže si s ním dělat, co zas chce. Mohla ho takhle potrestat? Tomu bych věřila, že je to možné, ale nemůže rozhodovat o tom, jestli tam bude či nebude existovat. Takže mu může vlastně stížit jeho bytí, jeho existenci, ale nemůže si poupravovat, jestli tam ta existence bude, anebo jestli tam právě nebude. A nakonec si dáme takovou malou otázku, na kterou pokud vy znáte odpověď, tak mi rozhodně napište do komentářů, protože mě to neskutečně zajímá. Je totiž hrozně zajímá například ten druhý otec, který Koralině nechtěl vůbec ublížit. Jak je to možné, proč, že on sám vlastně měl emoce, které cítil vůči Koralině, nebo jestli je druhá matka tak dobrá, že ho udělala až tak uvěřitelného, že mu vlastně darovala až tak skvělý vztah s Koralínou, že on samotnej se matce zepřel? To mě třeba extrémně zajímá. Napište mi váš názor sem dolů do komentářů. Tak jo, to by pro dnešní video bylo všechno. Doufám, že se vám tyhle ty Koralína teorie aspoň trošičku líbily. Děkuji všem svým členům, vaší podpory si neskutečně vážím. Nezapomeňte tady napsat nějaký komentář, nějaké vaše teorie a nezapomeňte také dát like. A my se tady uvidíme u dalšího videa. Takže čau.